Nazdar bazar, po týdnu je tady opět potok s dalším zápasem při cestě za Stanleyovým pohárem v dresu Nashvilleu a dneska nás čeká proklatý soupeř pro potoka a je to opět pikantní zápas proti Winnipegu Jets. Dneska to bude na hřišti soupeře, pokud se nemýlím, máme ty světlé dresy, takže pojďme na ně, máme jim co vracet tady těmto podělancům z Winnipegu už dvakrát. Teďka se mi vybila kamera asi, takže to budu rychle spravit, ale jenom to rychle dořeknu. Už dvakrát mě zranili a jednou to bylo hned při prvním zápase v Nashvilleu, tak uvidíme, co se stane dneska. Já jdu nahodit kameru a jdeme na věc. Veškerá technika, doufám, funguje, my jdeme na to, jsme na ledě Winnipegu Jets, Jake říká, máme jim co vracet, tak pojďme jim dát dneska hat-trick, co vy na to, doufám, že mě nezraní, protože to už by bylo opravdu prokletí na potoka. Morrissey má potok, mimochodem daří se nám momentálně docela dobře, máme spoustu výher, vypadá to, že bychom s Nashvillem mohli jít, dobře, dorážka, bacha ty dorážky, dobře, pojď. Vypadá to, že bychom s Nashvillem mohli pokročit do playoff o Stanleyův pohár, uvidíme, co na to řekne tento zápas, dobrá střelička, Comrie má plný zákrok, potok tam čekal na teč. Mimo jiné, teďka po nějaké době vyšely další trailery na NHL, pojď tam, oj, škoda. Vyšly nové trailery na NHL 24, já už nebudu dělat žádné review na NHL 24, jenom můžu říct, že si NHLko určitě předobjednám a hned v ten den úplně nejdřívější, co to půjde, tak si zahrajeme a vydám to jako video na YouTube, první to bude samozřejmě nějaký testík, jenom jak to bude probíhat to nové NHLko a potom rozjedeme novou kariéru za dalšího hráče, za dalšího potoka, uvidíme, pojď, dej to tady, třeba škoda, musím už střídat. Uběhlo spoustu času, ale aktuálně máme přesilovou hru, která bude trvat přesně ještě 2 minuty, nebo která právě teďkom začala, ale hned po buli se hráči Winnipegu osvouzují, takže já si jdu zkusit tady nabrat rychlost oblouku. Tomasino, pojď, teď mám dobrou rychlost, teď tam vletím. Pojď, drž si puk, dobře. Zkusím to, backendem to zkusím nahodit, to bylo blbé, hej, zvíhej se. No těžce se zvíhám, ale nakonec to vypadá, že jsem přece jenom vstal a můžeme utočit, tak za to vám dám gola, hoši, kde jsem já, pojď opět na tady, zkus mě tady poslat, ne, dobře, tak jdi středem, ale tady se křížíme zbytečně, střela a tady se navzájem zavazíme, pojď teďka, Dušejn z otočky, a zase to mám, Morrissey, ty přeslovky se nám úplně moc nedaří, ale ještě bude trvat docela dlouho ta přeslovka, tak pojďme na to, pojď teďka po té levé straně, to tady zavezu, hoši, teď mu jedu, dívej se na to, a, bacha na to. Nevezmu to na sebe, backendem to zkusím, ale Comrie chytá, půjdu střídat. Zatím nic moc, představení z naší strany, chtělo by to začít, dobrá střela, výborně se teďka postavil, tady to je náš brankář, zatím to vypadá, že spíš útočí hráči Winnipegu, já si tady proto zkusím sjet, bacha na fauly, dobře jsem tam zabojoval, a teďka zkusím někoho poslat, tady to nám potom antrenu, ale rychle mi tam zase dojel napadající, hráč Winnipegu, tady musím zakleknout. Dobře jsem to vypíchl, ten puk, zkus mě tady poslat. Jajíško, to mohla být žabička, tam jsem mohl jít do breaku, nepodařilo se to. Šajflí na puku, střela, stolarský tás, zkus to tady poslat, výborně, tady mě pošli. Teďka po té pravé straně, hoši, dívej, jakou mám rychlost, teď je to můj gol. Ale ne, to jsem podělal, střela, dorážky, není tam, nebyl to faul? Ne, Comrie chytá. Po zakázaném uvolnění, tedy vhazování v našem obraném pásmu, pojď to vyhrát, ať to zkusím vypíchnout, škoda, pojď tady, jej, škoda, že neměl trošičku dalšího kejku můj spoluhráč, Wheeler, dobře jsem tam dojel, dobře, já se dobře vracím, dělám si dobře obrané povinnosti, zkusím ho tady ještě poprovokovat, nepodaří se mi to, ta nahrávka naštěstí nebyla dobrá, tak to zkusím, pojď to středem, dobře, mezi ty dva hráče, zaber potok, tak je tam, fantasticky, teďka to vychytal Comrie, tam jak se ohnal tou hokejkou zádama, tak. To teďka vychytal, kurňa, škoda, to mohl být gól, to mohl být pěkný gólik, pěkná nahrávka, ale fantastický Comrie byl proti, nevadí, teď to zkusíme přehodnout na naši stranu, zkus to, ne, tady, ale neprojde to tím středem, tam je to přeuštěné, nevadí, teďka bude střela, Stolarz, ne, dobře, nebylo třeba ani, aby zasahoval, tady ti to, ale ne, špatně, Ilr střela, Stolarz si spravuje statistiky. První třetina bezgólová a celkově takový zápas velice bez šancí, až na tu moji, na ten můj samostatný únik, který Comrie fantasticky vychytal, ale ta druhá to určitě změní, já to zkusím dostanout tady doprava, ale nemám kudy teďka, zkusím nabrat rychlost, teď to dám tady, dobrá nahrávka na Burakovského a vypadá to, že to nebyl faul, takže musíme vyklidit útočné pásmo, Scheifele na Conora, to není Conor McDavid, to je jenom Conor, bez McDavida. Musím se trošičku, pojď, teď mě pošli, mám dobrou rychlost, teď mu ujedu, já si to tady střela!
Hoši, tak teď to byl gol tyčky, ale tu tyčku jsem málem zlomil. Podívejte se na ten krásný únik po tom pravém křídle a po to 24. gol v sezóně. Dívejte se na to, krásná práce a střela, jak má být. Umístěna pod výkon, nešlo to vidět, ale prostě to byla krásná střela, krásná nahrávka, krásný gol, vedeme 1-0. Takže po půl minutě druhé třetiny už je jednička na naší straně a nula na straně Winnipegu. Vidíme, co se nám podaří teďkom, dobrý středem. Tady to zkusím do druhé vlny, Dušejn. A toto vypadá, že bude, nebudu se bít. A vypadalo to, že to bude asi aj offside možná, dám to backendem zpátky na tuto stranu, Fabro. Zkus mě tady, dobře, ale neprošlo to, ale možná ještě udržíme pásmo, nakonec ne, Connor tam dobře zabojoval toho mantelu, ale stále je půl na našich hokejkách, má to Druin. Pojď, dej to tady, zkus to tady poslat, podívej. To dá nahrávka, škoda, tam nebyl trošičku blíž, až spoluhráč střela z úhlu, tam neměla šanci projít, Connor, tady to zkusím ještě vypresovat, nepůjdu vystřídat. Potok je zpátky na ledě a hned na puku, nebudu to dávat na tu levou stranu, tam je to obsazené, zkusím tady vymést příklepem, ale Komri chytá. Pojď na to, vyhraj buli. Backendem, nemělo šanci to projít, nevím, jestli to nebyla tyčka, ale teďka nahoru, Wheeler. Půjde do útoku, vypadá to, že jo, já tady budu hýdat svého beka, dobré, teďka, hej, bacha na to, tady budu mít nataženou, hokejku střela, tam Dubois si to tam našel, ten puk, a měl spoustu času na to, aby si ho zpracoval, našel správné místečko v bráně Stolarze, takže je srovnáno na 1-1, snad to nebude takový problém, myslím si, že to úplně nebyla moje chybka, tam spíš, zaspal ten střed náš, no uvidíme, nevadí, nedá se nic dělat. Pojďme na to, zkusíme teďka si vzít vedení rychle zpátky, ale to Josi teďka může zatáhnout, pojď, no má ho tam naper, ale tam zkouší nějakou klíčku vymýšlet, to se moc nepodařilo. Morrissey, já tady budu hlídat tu pravou stranu, Ehlers, bacha na to Dubois, tady zkusím já ho dohnat, výborně, bacha na fauly, Dušejn má puk. A teďka se po té pravé straně se zkusím prohnat, ale tam mi dal tvrdou stopku obránce, nevím, který to byl. Burakovské tam výborně zabojoval a nahazuje ten puk. Tady bude hit jak hrom. A není to faul, dobrý. Ehlers, ani to faul, to je všecko. To si dojedu já, tento puk. Zkusím to někoho najít teďka, třeba tady, podívej. Ale ne, to jsem nechtěl, tam jsem to chtěl na toho bližšího obránce, nevadí, Dušejn. Teď ho tady najdu zpátky, ale ne, podařilo se, musím ji vystřídat. Přesilovka, která bude trvat ještě 40 vteřin, vyhrané buly z naší strany, naperu to tam, takže to dám zpátky na modrou, Druin, tu si stopnu před bránu, na střelu, pojď, dobrá střela, backendem, dobrá, dobře jsem tady orientoval, ještě další střele, Stolarz, teda Komri je teď 100%, bacha na to, zkusím něco vymyslet tady s pukem, to tady, ne, tam to tady, Druin, střela, Dušejn, dobrý, že Komri se opět přemístila, tady bych to měl uhrát já. Teď to zkusím úplně na tu zadní tyčku, neprošlo to, ale ten puk ještě držíme. Bacha, to byl další faul, ale podle mě rozhodčí co, nebude. Rozhodčí zůstává klidný, bacha na offsidy, potok musí rychle vyklidit útočné pásmo. Tu už mají ale hráči Winnipegu, Ehlers konkrétně. Dobře, jsme ho tady teďka přišpenili na ten manťák dvojitým stylem. Já tady zkusím nad tým středem to, ale bacha na to, teďka bude offside, potok musí třídat. Polovina zápasu za náma a teďkom jsou v přesilové hře hráči Winnipegu a z nějakého neznámého důvodu potok jde bránit. Což nechceš, protože potok není typ na obranu. Potok není typ na obranu přesilovky soupeře a taky to tak dopadlo. Honem rychle hráči Winnipegu tu přesilovku využili a vedou 2-1. Tak to se úplně nepodařilo. Nechápu, proč mě kouč teďkom dal na obranu přesilové hry. Vždyť já je nikdy nebráním přesilové hry. No nic, už se s ním budeme muset nějak smířit a dát dalšího gola, aby jsme to vyrovnali. Connor, bacha na fauly. Connor je stále na puku střela, Stolarz připraven. Je to přízemní střelou, Scheifele, Connor. A teďka to tam nějakým záhadným způsobem prosvištělo až zadara Stolarze. A ten může jediné, co udělat, tak je vyklidit puk z brány, protože Winnipeg vede 3-1. Tak to je výzva a trošičku si kazím statistiky, protože všechny tři góly Winnipegu padly v době, kdy byl potok na ledě, což je trošku škoda. Tady hitík, dohrál jsem tu mantinou, nebudu se toho taky bát. Connor, dívej, teď si ho najdu, nazdar, dobrý hit. Už se těším na ty nové hity v NHL-ku 24, zkus to dát tady po manťáku, ale pozor na to, zase pod tlakem, rozehrávka naše. Zkus to dát tu dýka, ne, ale nevymýšlej. Dobrá nahrávka, teďka zase dostanu hit já, dobře to brání tu modrou čáru hráči Winnipegu. Hráči v modrých dobře brání modrou čáru a já už budu muset asi střílat, protože mi to teďka zabralo veškerou. Pojď, střela, dobrá střela, Komri tam dneska docela čáruje v té bráně a potom už může jině střídat. Vyhraj buli, dobře vyhrané buli, naperu to tam příklad, ne naperu, budeme kombinovat, hrajeme to kombinačně, pomůžu si na modré čáře,
Tomasinova střela, dorážky ne, akorát vyhození puku mimo točné pásmo. Pojďme zkusit zase nabrat rychlost. Rodriguez, pojďte to tady, dej to tady, výborná nahrávka. Pojďte, jsem si to chtěl prostrčit, nepodařilo se to a Morrissey asi zase vyhodí. Je to tak, ještě 50 vteřin, pojďme, pojďme, to je ještě spoustu času na to, aby jsme tu přesilovku využili. Já tady teďka bych to měl roztáhnout do tu levé části, Tomasino, pojď, pojď, kombinačně, kombinačně, kombinačně. Zase takové jakési matlanice a opět to vyhazují borci z Winnipegu. Zkus to ještě tady poslat. Tady, dobře, to je ono, a teďka nemám sice rychlost, ale jsme v útočném pásmu. Pod sebe střela splní Duchesne. Komlý se přesunul. Druhá přesilovka už nám nabídla 4 góly, bohužel 3 ve prospěch Winnipegu, tak to pojďme zkusit teďka zvrátit ve třetí třetině. Podaří se vyhrát Bully, to vypadá, že asi ano. A co to je za nahrávku? Scheifele, já ho tady zkusím dojet. A je to offside. Coach tu má pro mě challenge, já ho zkusím nesklamat, dám si tady tu hvězdnou challenge a to je vstřel další gól, jdeme si pro něj. Takže Bully ve středním pásmu, pojď, vyhraj to, vyhraj to, vyhráme z naší strany, výborně. Já to zkusím teďka strhnout na střed, to se úplně nepodařilo, pojď na bombu, vystřel to, vystřel to, vystřel to, proč to nestřílíš? Pomůžu, pomůžu tady, krásně, obědu bránu, kam to mám dát, no nic, au, ale dobře, ještě je nahrávka tady v pádu, Duchesne, bomba, střela. Dá se další zákrok Komrýho, Burakovsky, dám to na modrou čáru, zkus to tady, najedu si, najed, ne, ne, najedu si. Pojď, točka, je tam, pozemík tyči, jak se to říká ve fotbale, pozemík tyči, penalta, brankář nemá šanci, stejně tak to platí v hokeji, teďka jsem to tam poslal podél brankářových betonů a my snižujeme na rozdíl jedné branky, podívejte se na to, brankář vůbec nestihl reagovat, potok dává druhý gol v zápase. No a už je rozdíl pouze v jedné brance a potok taky může opět útočit na další hat-trick a taky splnil koučovu challenge, což se samozřejmě počítá všechno. Tak pojď, potok akci, Burakovsky na pravé straně, ale teďka zbytečně to dával do druhé vlny, ale Favreau už je v útočném pásmu, pojď, dobře mi tady poslal a to zkusím vytočit na druhou stranu, ale nepodařilo se mi to tam procpat ten puk. Výborný hit, Josi, zkus ho tam naprat, střela, jsem tam šel na teč, nevadí, Pjong, nebo Pjok, Pjong, nevím jak se to přesně vyslovuje, a Johnson už je teďka mu puku a Winnipeg opět útočí, střela z první, nepodařilo se, tady bych proto mohl sjet já, zkus mě tady, zkus mě tady, zkus mě tady, dobře, jdu tady na tu levou stranu, ne, nechám to na prostředku, pojď do střely, pojď do střely, pojď do střely, střela, Favreau umístí to, škoda, dobře to taky zkousil po zemi k tyči, také lehké nahození, teďko, které padá. Do sítě Winnipegu a potok tam dává zase hat-trick a teďka to Winnipegu vracím i s úrokama všechny čepice na led. Podívejte se, takové nevinné nahození pouze to bylo, ale propadlo to nějakým záhadným způsobem až do brány brankáře Winnipegu a je srovnáno na 3-3 a máme tady zaděláno na drama s tím, že kouč pro mě má ještě nějakou challenge a já to rozhodnu ten zápas, já to rozhodnu, nakopni nás, střel další gol, o to se pokusím a rozhodnu to ten zápas. No to je zápletka jako hrom, 12 minutek do konce třetí třetiny a stav je 3-3, pojď teďka tady si jdu ještě pro hit. Dobrý hit, hodně, aha, tak to byl hit s faulem, tak trošičku, nevadí. Ajajaj, konečně jsem dal dobrý hit, ale rozhodčí to vysoudil, usoudil, jakože to byl úder loktem, no a přesilovou hru hráči Winnipegu využili samozřejmě, nevím, ti mají dobré přesilovky. Další střela, pozor na to, moc nechybil teďka, aby to skončilo v naší bráně. Burakovsky na puku, já tam nebudu úplně to sjíždět, zkusím to zase tady rozjet, ale proč to furt taháte po té straně levé, která je přeuštěná? Teďka jdu tady já, podívej, podívej, tady to pust, tady to pust. Tady, aj, ta nahrávka nebyla úplně přesná, to je škody, mohl jsem tam jít zase sám do úniku, Johnson. Nevím, jak se jmenuje tento hráč, nepřečetl jsem to, teď to zkusím prohodit, nepodařilo se mi to a budu muset zase brzo střídat, protože tady ty hity mě bolí a ubírá mi to výdrž. Connor, výborně. Tak teď zkusím ještě nakopnout jednou motory. Eggholm, pojď. Tady to zkusíme procpat, nepodařilo se a potom jde střídat. Tak pozor, hráči Winnipegu už jsou zase ve dvoubrankovém vedení, to je škoda, to je škoda. Winnipeg je prostě náš prokletý soupeř, nedá se nic dělat, zkusíme to ještě ale zvrátit, nebudem to tady určitě bajit kufry teďka v tento moment, zkus to dát, ne, na střed, ne, na střed, ne, na střed, ne. Dobrý, to si uhraju já, pohoda, tady to na tu modro, pojď, bomba, Favreau, bomba, střela, střela, jak tady sloním, to má být už, střelba, Scheifele. Petri a zase jde útočí hráči Winnipegu. Uvidíme, jestli se nám podaří to ubránit. Já věřím tomu, že ano, Josi. Ale zase tam je dobře pod tlakem. Dobře to
nás dovádí pod tlak hráči Winnipegu, už jsou zase v útočném pásmu, zkusím to tady procpat, ne, já tady zkusím najít teďka toho spoluhráče na té pravé straně a zkusím to kopnout pod sebe, nepodařilo se mi to, Dušeň, můžeš zpátky když tak, třeba z první, dobře, gól, je to gól a máme sníženo, na rozdíl jedné branky, Burakovský to procpal mezi bratelama brankáře Komriho a stav je 5-4. 3 minutky do konce, bohužel hráči Winnipegu střelí další gól a to znamená, že opět vedou, pojď, opět vedou o dvě branky a my máme už pouhé 2 minuty, necelé 3 minuty k tomu, aby jsme to ještě zkusili otočit. Pojď Burakovský, pojď, dej to tady teďka, střelba, to musí být střelba, hoši, ale ne do prvního. Burakovský, zkus to kopnout tady pod sebe, dobrá, teď ho tam najedu. Je to tam krásná, geniální nahrávka na Meta Dušeina a opět máme zaděláno na drama. 2 minutky do konce zápasu tam potom nachází zázračnou přihrávku, jděte se a to se musí nechat, ta nahrávka byla krásná, přesně hůl, Dušein už na jednoduchou práci, stav 6-5, pojďme to srovnat. Tak teď to nakopneme, teď dáme gola, teď to srovnáme, zkus to na tu druhou stranu, ne, to už se nepodaří, nevadí, ale hoši, tady přes centře to nepůjde, Šajflí. Bych nejstříhal, ale ještě tady zkusím a kleknu střela, Stolars, pojď rozjedej to, nechceme bůli, protože potom jde dát gola. McDonald, pojď na ten střed, tady to zkus poslat. Dobře, tak teď je to naše, tutovka, dej to sem. Nic, teďka už musím střihat, ještě to druhý, ne, teď už musím střihat. A nějak se mi nedaří jít vystřídat, nevím proč, mačkám tlačítko pro střídání, ale Potokovi se nějak nechtělo střídat a to jsem to tlačítko mačkal, bohužel to nevyšlo, no a Winnipeg dává 7. gól, to už je konečná naprostá pro nás, obranu mám dneska rejčko, nedá se nic dělat, výsledek bude tedy 5-7, ale já beru jako úspěch to, že jsem dal hat-trick a nebyl jsem zraněný v zápase proti Winnipegu. Sice jsme prohráli, ale Potok se nezranil a ještě k tomu jsem vyhrál první hvězdu zápasu za 3 góly plus 1 asistenci a ještě 4 hity jsem tam měl. No a Nashville, i když prohrál, tak stále je v tabulce naší centrální divize na druhém místě s 92 bodama za Coloradem. Před námi je ještě myslím nějakých 12 zápasů, takže věřím, že už to teďkom dotáhneme do toho playoff a třeba se nám v tom playoff začne dařit. Já tím je to teda lepší než v Montrealu, to se musí nechat, výsledky mluví za vše. To bude ode mě pro dnešek všechno. Doufám, že se vám videjko líbilo, já věřím tomu, že ano, že dnešní výkon byl solidní, že tam fouknete like a pokud ještě nemáte odběr, tak dáte odběr a spolu se mnou se budete těšit na nové NHL 24, o které si třeba možná, když se mi bude chtít, a když budete chtít vy, tak si o něho třeba zasoutěžíme. Co vy na to? Dejte mi vědět do komentářů. A žádnou recenzi už na trailer NHLka dělat nebudu, už si jenom počkám na to, až to vyjde, což bude začátkem října. Like, koment, odběr, mějte se fanfárově a příští týden zase v pátek nebo o víkendu. Čus.